Čau, všetky vás zdravím. Krásny dobrý večer. Tak chystáme sa spinkať, ale neviem, jak je to možné, ale poslední dobou moc se dobře nespí, ale vlastne po tom očkování jsem očkovaný, mám dvě dávky, je to masakr a můžu říct, že asi to není nic moc dobrého. A mám jisté informácie, že... Pardon, jsem se sudal sluchátko. Mám jisté informácie o tom, že masívne očkovanie nie je dobré a že to nem dopadne dobre, jo? Nem dopadne to dobre a že popadáme ako švestky, keď sa zapne 5G, tak pôjdem jak švestky, no my k zemi. Popadáme ako švestky a hrušky a jabka dohromady. Hele, no nic. Ja sa s vami loučím a tohle si nechám niekdy na pozdej. Víte, jak jsem úplně hotový, vyčerpaný, tyjo, masakr v práci, tyjo, v jednom kole, tyjo. A přijde za mnou mistr, ne? Že ty tady vůbec nejsi, kde jsi celý den, ty jsi v práci. Říkám, jsem, jak jsem všude, že jo. Jako, já nevím. Já si připadám jak v nějakém cirkuse, hele, to prostě nejde, hele, já nemůžu být jenom na jednom místě někde, prostě to nejde, to prostě nejde. Jezdí tam auta, je nakladka, vykladka, razítko, podpis, jo, bum, cash, fresh, už to neřeš, a forest, te utíkej, jo, prostě, není to sranda, jo, nic ve zlém, samozřejmě, jo, v pohodě, ok, jsem v práci, jsem v jednom kole, hele, prostě se nezastavím, tyjo, to je prostě masakr, tyjo, teď mi volá jedna, hele, mi volá koťátko, ne, hele, tož to je úplný masakr, tam je úplně rozseka. No, jako myslím, moja. No. Já říkám koťátko, protože má ty drápky a ona někdy dokáže vystrčit, jo, ona se to nezdá, ale dokáže být ostrá. Tady začne ňamče, to je masakr. No, ale to jsem tě řekl, že ten masakr jsem v jednom kole, hele, teďka poslední dobu, tyjo, to jedu já plný koule, hele, to je masakr, úplný masakr, ale každopádně je to dobře, protože v této teďka situaci, co je vlastně koronavirus, moribundus, tak jako to valí, prostě jede to, což je fajn a já to přeju firmě samozřejmě, určitě, jako rozhodně, to je dobře, já bych byl, měl takovou firmu, že jo, a taková krize, tak by byl za to fakt jako šťastný, jako opravdu, to věřím, že jako ti nahoře prostě jsou za to rádi i my samozřejmě jako kmenoví zaměstnanci taky i máme tam i jiné zaměstnance, jo, takže to super, takže nejsou tam jenom Češi, ale jsou tam i cizinci a úplně v klidu, normálně valíme prostě jenom bomby, pohoda, jo, prostě jde to, všechno jde, když se chce. Takže takhle, nebudem to víc rozebírat, nemám nějaké problémy, mě třeba nevyhodí nebo tak, nebo mě třeba povýší, no to teda nevím. Hele, nic, zase s vámi loučím, protože já už musím jít hajit, dělat spinkat, je moc hodin, hele, zítra zase do té rachoty roboty, zase tam bouchat ty kráso, je prostě od rána do večera, paleťák, elektriku, nažhavený telefon na drátě Nikolu a jeden prostě bomby Comax 1, Comax 2, hala 3, hala 4 a nevím kam to všechno míří, nevím. Pak mi ještě zavolá, hele, Radio Kiš a je to plný konec, jakra, hej, čau, máš vozík? Nemám vozík, vozík odletěl na Mars. Že, hej, a kdy bude volný ten vozík? No, tak příští týden po čtvrté. Nebo možná na Vánoce. Tak zatím. Hele, čau, přeju vám krásnou dobrou noc. A zatím, čau.